Nožů od novozélandské značky Sword jsme tady měli už několik. Tenhle výrobce má velice pragmatickou výrobní strategii, to znamená dělat nože pro užitek a nějaký finální úpravy ho prakticky vůbec nezajímají. Ty si dodělá příroda, protože tohle všechno, třeba tady ty otřepy na plastu, to se všechno obrousí při práci. Ta čepel se ohladí, při dalším broušení se trošku vyleští, všechno se hmatá, opracuje. Počítá se, že se s tímhle nožem bude pracovat, nikoliv, že bude někde ve vitríně. Když tomu dají takovouhle lisovanou plastovou ruku, tak to je jasný pracovní nůž. A ještě oranžovou. Plochý kožený pouzdro. Pěkně přilne k boku.